možná si všimnete, že dneska vypadáme o něco slušnější. Je to díky Lagraf, který vyrábí tyhle luxusní motýlky, třeba i roušky, a můžete se třeba sladit se svým domácím miláčkem, koupit mu stejného motýlka a vypadat fakt stylově. Díky moc. Já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska si ukážeme super techniku, ukážeme si Superman Punch. Ještě než se na to vrhneme, tak dejte odběr, like, protože 90% z vás ten odběr nemá. A pak prostě neuvidíte ty videa s těma technikama, bude vám to chybět a prohrajete zápas. Ale pojďme na to, Superman Punch, co to vlastně je? Je to taková přímá rána s pohybem dopředu, která je trošičku jakoby mimo rytmus. Není to úplně klasický úder, ale je to úder s takovým přískokem dopředu. Je tam potřeba používat tělo, druhou nohu a dá se dělat s obou rukou, s přední i ze zadní. Ze zadní se používá dost často, s přední ne tolik, ale díky tomu, že se tolik nepoužívá, tak je nečekaný a strašně často trefuje. Dá se to navazovat na kombinace, všechno to si ukážeme. Superman Punch 99% je mířený na obliči. Funguje to tak, že vy vlastně si nadhodíte nohu a hodíte rameno trošku dozadu, abyste si to nadbili. Jo? Nebuďte moc předklonu, protože pak to nemůžete kontrolovat, nemůžete to případně zastavit, když se něco semele. Spíš se tam jako maličko zakloníte a potom vlastně vystřelíte nohu dozadu, ruku dopředu a odrazíte se z té stojné nohy. Takže jdete trošičku dopředu, respektive trošičku, ono se dá skočit i hodně daleko. Akorát se nesmažte nikdy skočit nahoru, ale jenom se jako posunout, jako byste se na ledě chtěli posunout daleko. Takže žádný, že já udělám tady, jo, to mi ten člověk nesežere, vidí to, sejme mě tam nějakou věcí. Vy potřebujete se posouvat dopředu na té noze, úplně jako kdybyste chtěli jenom si zabrusnout dopředu, jo? Z té zadní ruky je to velice jednoduchý, zároveň to dost lidem i sedí. Natrénujete si to nádherně tak, je na to úplně jednoduchý nácvik a to je, že budete loktem a kolenem k sobě a od sebe, na místě, nemusíte do toho zatím skákat, k sobě, od sebe, párkrát můžete taky, jde k sobě, od sebe, tak, znova, k sobě, od sebe. Když už tohle stop, máte trošičku v sobě, už vám to, jakoby se nějak rozhazujete, neděláte tam nějaký divný věci, můžete k tomu přidat lehký odraz z té přední nohy, takže jdete k sobě, od sebe. Už postupně trénuju na to, abych se hejbal. Jo, k sobě, od sebe. Když už funguje tohle, začneme se hýbat dopředu. Jo, takže stáhneme a jdeme vpřed. A zase, stáhneme, jdeme vpřed. Jo, tímhle s tím způsobem se naučíte do toho ještě hýbat dopředu. A nakonec už to můžete jít normálně jak útok, paťák odstupuje, abyste si nějak doblížili. Samozřejmě snažím se to trefit na bradu, snažím se to trefit na obličej. Je to dost silná rána z toho, že vy vlastně letíte dopředu. Je to moc fajn. Zadní ruka je mnohem jednodušší. Přední je trošičku složitější na management toho těla, protože lidi na to nejsou zvyklí. Ale zase, je to super věc na to, že rozhazujete ten rytmus. Většinou člověk je zvyklý na jab a taky ho umí dobře blokovat, umí ho dobře strávit, takže on na to reaguje. No? Vidíte, že prostě vidí ten jab a reaguje na něj. Ale když já do toho tam přidám ten první pohyb, tak on většinou zareaguje ještě na ten první pohyb. A já pak mám místo na to potrefit z té přední. Takže zase, já to stáhnu. U té přední ruky není to tak dlouhý pohyb dopředu. Ono se tam, vzhledem k tomu, že vlastně jakoby nedáváte rameno dozadu, tak se tam nenahromadí tolik toho momenta, takže nejdete tolik dopředu, ale o to je to rychlejší, o to je to nečekanější. Vy můžete si boxovat a najednou si jednoho jabu můžete to stáhnout a jít zase dopředu. Jo? Takže když si to ukážeme na prázdno s tím cestováním, jo? Tak opět ukáže, jak daleko se dá dostat s tím Superman Punchem, s tím zadním můžete prostě letět opravdu daleko.
s tím předním, zase naopak, je to rychlý, nedržitelný. Uf, jo. Velmi, velmi rychle se tam dostanete a je to prostě mimo rytmus. Vy tam první pohyb, který už normálně by byl jet, a ten člověk by na něj reagoval, tak ten první pohyb je hop, a teď ten člověk vidí akci nohu, akci ruku, a najednou mu tam přiletí prostě přední rychlá ruka. Velmi účinná technika. Dobrý na tom je, že když už tam jste, tak se na to dá i navazovat kopama. Není to tak, že já si udělám tady kop, tady tu ten punch a teďka musím se nějak dlouze srovnávat. Dá se na to i pěkně navazovat. U té zadní ruky zase, o něco jednodušší, jo? Vy si můžete zadní superman punch a jak jste tady, tak uděláte jenom krok a kopete. Jo? Už jste v tlaku, ten člověk vám jde dozadu, protože vy do něj jdete tím supermanem. Takže můžete rovnou. Stejný princip je u té přední. Já jdu superman punch, bum, a teďka šlapu kopu. Jo? Rozumíme? Zkusit si to můžete napitlit, je to krásně, jo? Vy nepotřebujete na to mít vždycky parťák, vy můžete se tady krásně super malovat dopředu, jo? Můžete si krásně trefovat, naměříte si tu vzdálenost a můžete to jít s tím kopem, který už tady v tom případě bude statečnější. Ale navazuje to na sebe. Není tam žádný dlouhý čas, kdybyste se srovnávali, není tam žádný dlouhý čas, kdybyste prostě přemýšleli, co dál. Opravdu je to prostě dopředu kopačka. Takže závěrem si to rychle shrneme. Superman punch. Velmi rychlá technika. Dlouhý posun dopředu. Dá se na ně navazovat dalšíma technikama. Začíná to v tom, že vy nabijete rameno a nohu dáte dopředu a pak vypálíte vpřed. Zašvihnete nohou. Vyšvihnete rukou, generujete co největší momentum. Ze zadní ruky obrovská rána, pak bych potřeboval předním ramnem, pokračoval předním ramnem. Z přední ruky, rychlý, nečekaný, mimo rytmus, super věc. Superman punch se hodně používám v MMA, protože jak jsou malý rukavice, ještě líp se to trefuje. A většinou teda ze zadní, ale z té přední ruky to používal třeba George St. Pierre ve svém posledním zápase, kde ti naprosto rozhozoval vlastně rytmus Lisbinga a díky tomu vyhráli vlastně ten pás zase znovu. Takže není to určitě něco, co by se nedalo použít, je to skvělá technika. Stačí si ji trošičku vypilovat a pak mít trochu sebevědomí na to opravdu použít. Tak jo, tohle to byl Superman Punch. Pokud jste to dokoukali až sem, jste ty pravý válečníci. A dejte nám like, dejte nám odběr, ať vidíte všechny skvělé techniky, které tajský box, brazilský jiu-jitsu a MMA obsahují a uvidíme se u dalšího videa.